Ray z kanálu Chill Boys a dneska tu bude další video a bude to reakce na 3 neandrtálce, který ničí hřbitov a nehorázně se tím baví. Tohle video mě teda hodně naštvalo, protože tohle fakt není normální. Však uvidíte sami, myslím si, že to naštve snad každýho normálního rozumného člověka, protože tohle je vážně extrém, žádná úcta k mrtvým, prostě tady selhala jednoznačně výchova. Takže já vám tady pustím krátkou ukázku, celý video budete mít v popisu a něco málo vám k tomu řeknu. Takže jo, nebudu to nějak zdržovat a jdu na to. Předem se mluvám, jestli budu nějak sprostej, ale prostě no, jako moc se udržet nedá u toho videa. Tak já vám jdu se na to vrhnout. Takže tady vidíte neandrtálce číslo 1, který tady bude skákat přes náhrobky a nehorázně se tím baví, protože je to hrozná prdel. Že jo? Tak tady vidíte dalšího blbečka, co tady hází. Co tady hází s věncem a ohromně se tím zase baví. Do vzduchu toho výborně. Je to prostě totální hnus, totální neúcta k mrtvým, ale totální. Dělám si selfie, jaká jsem kunda, ale lezu píčo po náhrobku. Já jen doufám, že se to dostane vole k rodičům a budete mít kurva následky, protože jste fakt kokoti. Totální kokoti. Píčo, horší video jsem v poslední době neviděl. Tuto video dokáže nasrat si myslím úplně každýho. Teda pokud někdo není podobný dement jako oni, ale to doufám, že ne. Protože tohle je totální rakovina. To není normální tohle. Tady zase vidíte, jak leze po náhrobku a jde si ten svůj parkour, takzvaný. Vidíte, že tady různě šlapou na hroby. Je to totální hnus, ničí tam snad všechno, co se dá. Jsou to totální hovada, hnusný, nevychovaný spratci. Takže jo, tady ještě neandrtálci jdou do kostela. Jediná škoda je ta, že je někdo nenačapal, no. Kéž by někdo načapal, myslím si, že sebelepší člověk by je tam umlátil asi na místě. A nebyla by jich škoda. Protože tohle je totální hnus. Jestli si to někdy uvědomí a třeba za 10 let uvidí to video, tak nevím. S tímhle žít, jaký to... No nic, já už vám nemám, asi už nemá cenu tomu něco říkat, celý video budete mít v popisu, jak jsem říkal na začátku. Takže tak, no určitě video sdílejte, ať to vidí co nejvíc lidí, protože tenhle hnus se prostě nemůže dít, až to dát na YouTube, jako vážně, jsou normální, mně to fakt normálně nepřijde. Takže jo, a nejlépe, ať se to dostane k těm rodičům, protože tohle sakra musí mít následky. Jestli to nebude mít následky, tak už nevím. Musí nést následky, protože to, co předvedli, vážně to není normální. No nic, takže to by z dnešního videa bylo vše. Mějte se hezky a zdar. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.